Co jsou to přechody? Když máme prezentaci a tuto prezentaci bychom si spustili například tak, že půjdeme na prezentace a spuštění od začátku nebo to od aktuálního snímku, nebo můžete jednoduše použít klávesu F5 na vaší klávesnici, tak nyní, když přicházíte mezi jednotlivými slidy, tak vidíte, že ten přechod je takový trhaný, protože máte jeden slide a hned naběhne další. Hned naběhne další. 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 A ty přechody mezi slidy vlastně nejsou nijak nastavené. To znamená, že se prostě objevuje jeden slide za druhým a to může působit velice trhaně. Proto existují takzvané přechody. To znamená, zde máme možnost přechody a můžeme si nastavit jakýkoliv přechod chceme. To znamená, přechody zpravidla nenastavujete na prvním slajdu, protože na první slide nepřecházíte z ničeho. Na prvním slajdu se prostě objevíte na začátku své prezentace. Takže přechody často nastavujete až od druhého slajdu a my si dáme třeba přechod prolnutí. Pokud na druhém slajdu nastavíte nějaký přechod, tak se vám vedle objeví takováto hvězdička a nyní můžete postupně nastavit třeba tento efekt nebo přechod i dalším slajdům. Pokud chcete, můžete další slajdy označit jednoduše tak, že označíte je první slide, držíte CTRL, klávesu CTRL, která je zpravidla úplně vlevo dole na klávesnici a mačkáte nebo respektive klikáte na další a tím se vám označují jednotlivé slajdy. A nebo ještě pokud chcete hromadné označení slajdu, tak kliknete na první, podržíte Shift, který je zpravidla nad klávesou CTRL vlevo dole, podržíte Shift a kliknete na poslední a tím se vám označí všechny slajdy i ty mezi tím. No a můžeme dát prolnutí. Vidíte, že u každého slajdu se nám objevila tato hvězdička a nyní tedy můžeme prezentaci spustit. Takže zase prezentace dáme si od začátku a nyní se můžete podívat, že ty přechody jsou skutečně pomocí prolnutí. To znamená, už nejsou tak ostré, už nejsou tak trhané, oči to tak netrápí, lépe se na to dívá. Tady, když máte přechody, tak si můžete všimnout, že těch přechodů tady máte strašnou spoustu. Zase platí úplně to samé, co bude platit o animacích, až se k ním dostaneme, o barvách, o kterých už jsme se bavili. Nepřeháněte to s přechody, protože těch přechodů je tady opravdu hodně, ale ty přechody nemáte používat k tomu, abyste zaujali publikum. Publikum máte zaujmout svoji prezentací díky tomu, co ta prezentace sděluje. Díky té message, díky té zprávě a těm informacím, co chcete tou prezentací sdělit. To znamená, když se podíváte, a třeba na druhý slide bychom si dali něco šílenějšího, třeba zmačkání, na třetí si dáte zase něco šílenějšího, to znamená třeba papírová šipka, tak nyní, když spustíte tu prezentaci, tak se podívejte, jak to vypadá, zmačkání, šipka, teď je prolnutí, vypadá to dost hrozně. To znamená, snažte se zase držet pouze jeden typ přechodů v celé prezentaci a pokuste se spíše volit takové ty jemnější přechody, než něco, co by mělo upoutat. Právě třeba jako to zmačkání nebo nějaká šipka. Já osobně bych zmačkání a šipku a podobné přechody nikdy nevolil, protože to tomu člověku jakoby nic nedá z hlediska toho, co mu chcete sdělit tou zajímavou prezentací. Ale pochopitelně to už je na každém z nás. Potom, pokud chcete opět přechody odstranit, tak nejlépe označit všechny slajdy, pokud teda chcete odstranit všude, tak označíme první slide, já podržím zase shift, kliknu na poslední, tím se mi označí úplně všechny a tady dáme jako první přechod je žádný, takže dáme žádný a vidíte, že nyní zase nám hvězdička zmizela, takže opět, když třeba klávesu F5 spustíme prezentaci, tak jsme se vrátili do původního stavu, kde žádné přechody nejsou.